Ona je mrtvá, ne? To je jaká kobylka, nebo ne? To je cikáda, ty To je blbé. cikáda, takhle fuj, hnusná. A proč to neciká? Se ptej, proč neciká. Ty krávo! Vypadni. Kde je? Furt tam. Furt Je na tom, na stropě. na stropě. Ty krávo, pitomá. Jak to jde těma nožičkama? Já to s ní nebudu. Co teď ti skočí na hlavu? Mně ne? Jdi. Vypadni. Ještě mám jet. Jo. Ještě furt. Ať vypadne. Ty minčo blbá. Teď vlezla spíš dolů na ten závěs. Co? Ježišmarja. Kde je? Na tom závěsi.